Když se podíváte na zem, tak tady všude je bahno. To znamená, když vyjížděl ten bagr, ten jeřáb a část toho kamionu z toho bahnitého podloží, tak tady zanechali tak trošku bordel, jo, a táhne se to přímo tam, kde je to rozoraný. Dědeček se snažil chvilku tvářit, jako že nic neví, ale po nějaké chvíli si vzpomněl, že kousek odtud parkuje kamion s nápisem DKD Brno. A to byla naše indicie. Oni tady dole parkují ty kamiony v tom areálu. Já jsem tady byl první, vole. Vyzkoušej si to, já pak jedu v tom. To si děláš! To je ten kontejner, jo! Kámo, máme to! A takže když u tohohle z toho videa bude 30 000 lajků, tak zveřejníme souřadnice. No, ať se vypočtou sami, indicie máj. Do konce října nikdo nenajde, tak 1. listopadu rozešlu na všechny takto registrované telefony v Česku. Kámo, už asi vím, že to je zakopaný. No, já jsem poslal asi 10 SMS. Oni jako v reálu stačí dvě, jo, ale to vůbec nepotřebujeme, jo. Lidi, protože v dnešním videu vám ukážeme náš osobní tip, kde je to zakopaný. Lidi, ale pokud najdeme to místo, kde je to zakopaný, tak pro jistotu bereme sebou i lopatu. To znamená, že zkusíme kousek odhrabat s tím, že se zkusíme prokopat až k tomu kontejneru. Ale předpokládám, že opravdu to auto je zakopaný, je to v tom kontejneru. A co my zatím víme, jo? Pojďme si, než vyrazíme ven to hledat, shrneme si pár informací, které pomůžou i vám to auto pak najít, jo? Takže první věc, co víme. Pokud to místo najdeme, tak musí tam být rozoraná země, jo? To znamená, je to tam zaházený čerstvou hlínou. Druhá věc, v tom okolí by někde měla být livestream kamera, jo? To znamená někde buď na stromě, nějaký stativ, nevíme, někde tam musí být umístěná kamera, která streamuje 24 hodin live, jo, Andy. Co já vidím tady na tom videu je, můžeme si všimnout, že nákladák s tím autem jede z Brna v čase 0:33 a je vidět logo DKD Brno.cz, jo, to znamená, že ten majitel zhruba tak nějak musel vědět, kam se jede. A víš proč? Kdo? Ten majitel, že, který jim půjčil ten kamion celý. Jo. Od DKD Brno. Jo, on sice podle mě měl dohodu, jakože OK, já nebudu vědět, o čem je řeč, že, kam to schováš, ale ty kamiony většinou mají v sobě GPSku a dá se sledovat poloha toho auta, jo. Jen tak jakoby na okraj, takže Andy, nechci úplně říkat v tom videu, že to mám od toho majitele té firmy, ten typ, ale je to možný. V čase 0:39 je cedule s odbočkou na obec Osová B-tyška na silnici 390, jo, je to, když jede ten po D1 směr Brno. Tohle to byl spíš záběr, opravdu jenom ve videu by to vypadalo, že někam jedou. Takže podle záběru ve videu bych se neorientoval. Já už mám zhruba i lokaci, takže sledujte dnešní video, my vyrážíme ven. Vydali jsme se tedy na cestu, vzali sebou lopatu a načetli Google mapy s typy, kde by se kontejner měl nacházet. Vyrážíme na první lokaci. Začínáme v Praze a uvidíme, kde skončíme, no. Může to být dlouhý, můžeme skončit v noci. Po zhruba 2 hodinách jízdy jsme dorazili do cílové destinace. Teď už chybělo jen vyhlížet stopy po kamionu, který kontejner vykládal. Rozoraná země nebo bahno na silnici. To vše může být znak toho, že právě tady ten kontejner je zakopaný. Hele, jsme u prvního typu. Otázkou je, jestli ten je tady. Jo. Myslím si, že je to možný, všem z toho důvodu, že ta cesta k tomu poli, nebo kde to je rozoraný, tak musí být přístupná pro ten kamion. To znamená, že tady to vypadá, že to asi v pohodě. Pokud bychom jeli nějakým lesem, tak je jasný, že tam by se ten jeřáb i ten kamion, nebo třeba ty bagry ani nedostali, jo. Takže tady zatím v pohodě. Ale není to, kámo, tam to před náma, tam jsou ty lidi. Tak tam to vypadá, tak to dítě, jak tam furt běhalo přes tu kameru. Je mu hodně podobný. Je to hodně podobný, no. Otázkou je, kam vede tahle cesta. Samozřejmě my to za chvilku zjistíme. Budeme se snažit točit všechno tak, abyste jakoby ze záběru nepoznali, kde jsme nebo kam se jede. Jo. Protože my si jdeme pro výhru. Jo. Ale jakoby, jak můžete vidět, jo. Vypadá to velmi slibně. Kámo, tady vlevo vidíš to? To už možná... Tady možná Kazma se pokoušel něco zakopat. Ale nešlo mu to. Viděl jsi to? Jo. To tam vzali párkrát krumpáčem, ale jako... Takže náš první tip asi byl trošku fail, když se podíváte. Ano, odpovídá to tomu, že tady vlastně je travnatá země,
před náma jako je i les, což odpovídá té fotce. A Landy měl dobrou poznámku, že někde v okolí by měly být břízy. A tady nic moc jakoby nevidím. Ten první typ, který je kousek za Prahou, není to ono. Zkusíme ten druhej. A podle Google Map už asi tuším, že by to možná mohlo být. Hele, takže tady to vypadá, že trošku džungle. Měli jsme se na to normálně půjčit terénní auto, protože tohle to jako... Věříš tomu, že tudy jel kamion? Kamo. No, tam si... Že co, Andy? Tak kdyby někomu v kole. Jo, že prostě, jestli znáte třeba při nějakých lehkých dřepech, když vám lupe v tom koleni. Jo. Včera jsme s klukama cvičili nohy, tyjo, a jak nám v tom lupalo? Tyva, já mám takový pocit, Andy, že tam skončilo to tvoje auto, no. Víš co? No, to je možný. Protože ten v tom servisu řekl, že se mu vytratil a mě přijde, že tam je hrozně moc náhradních dílů. Tyjo, tam tam dokonce ta barva od toho týho ještě. No, jsou tam všechny. My jste se lidi ptali, kde skončili vaše auto, jo, když je nemůžete najít. Tady. Ale tady ty pás slibně, no. To je ono asi, co? Kde? Tyjo, jako nevím, jestli jsme jde na vesnici, ale frajer má docela dobrý Batmobil, tyjo, nebo jak se to jmenuje. Po cestě na druhé místo jsme narazili na jakéhosi sedláka, který vezl štafle kousek od místa, kde nám ukazovala navigace, že by to mělo být. Napadlo nás, že to může být někdo z týmu Kazmy, který se chodí starat o livestream kameru někde ve výšce. Vypadal podezřele, ale kdo ví. Dále nás napadlo se zeptat kolem jdoucího, zda neviděl v noci kamion s naloženým autem. Jen se mi zeptat, scháníme místo, jestli jste viděl, jak Kazma zakopal takovýto auto do toho lodního kontejneru. Viděl jste to? Jestli jste náhodou neviděl prostě třeba projíždět ohromný kamion s tím lodním kontejnerem to vykládat a hrabat, tak tady hrabali třeba tu díru nebo něco? Ne, já jsem tady po letech poprvně zase, jestliže to bylo během těch 4 let, tak vám neporadím. To bylo to asi 2 týdny zpátky zhruba, no. No. Co to celý, 2 týdny zpátky to bylo. Ode dneška 2 týdny. No, jestli se třeba, když jste koukal třeba z okna a viděl jste projíždět ohromný kamion prostě tady těma vesnicema. Dědeček se snažil chvilku tvářit, jako že nic neví, ale po nějaké chvíli si vzpomněl, že kousek odtud parkuje kamion s nápisem DKD Brno. A to byla naše indicie. Jo, takže... My se radši ptáme, protože kdyby náhodou někdo to viděl, že tak nám může říct, OK, my jsme viděli kamion třeba tady v noci něco vykládat a... No. Žádnem se na půl. Oni tady dole parkují ty kamiony v tom areálu. Jo, tak. Takhle. Tam to, je možná velký... to je možná ono. Velký areál a... Asi už jsme to našli a soudím nejen podle toho, jak to zhruba tady v okolí vypadá, ale hlavně podle toho, co vidíme na zemi. Když se podíváte na zem, tak tady všude je bahno, to znamená, když vyjížděl ten bagr, ten jeřáb a část toho kamionu z toho bahnitého podloží, tak tady zanechali tak trošku bordel, jo, a táhne se to přímo tam, kde je to rozoraný, směrem po té cestě dolů. Takže Kazmo, udělal jsi tady docela pěkný brajgl, takže to po sobě laskavě uklid, jo. Takže očekávám do týdne, že tady budeš s hrábima a prostě to odházíš na stranu, dáš to do richtigu. OK, a my to teď střihneme, abyste nedokázali poznat, kde jsme, a uvidíme se na místě. Ale mělo by to být někde tady. No, už jim bolej nohy. Já kouknu na mapu a ty ano, aby zase lidi neviděli jako tu ulici, ale když to tak řeknu, jsme někde tady. Jsme někde tady, nebudu to ukazovat. Ty mapy nejsou úplně aktuální, momentálně to tady pá trošku jinak. Je to takový průmyslový. Můžeme to asi říct, je to průmyslový areál. No, jo, mělo by to. Ale hlavně stejně, musíme vyhlížet tu kameru, protože on u toho, že jak live streamuje, musí být kamera. Měla by, no. Kámo, tak to nemyslíš vážně, ne? Jo, tak myslím, že jsme hodně blízko. Co to je za cirkus, natoč to. Objevili jsme Kazmovu kameru na livestream, avšak v pozdějším zjištění jsme pochopili, že se nejedná o pravý livestream, ale o několika denní smyčku, která Kazmu záznam přehrává. Jo. Kámo, zkusit seš v tom livestreamu, hej! Kámo, dělej. Hej! Já nepotřebuji žádný indicie. Kámo, máme to, vole! Našli jsme to, Kazmo! A to je bez zvuku, myslím, ale nemusíme tak žvát, ne? Aha, tak jsme na tom livestreamu, vole. To je něco tvrdýho. Já jsem to asi našel, vole. Já jsem to hodil na hlavu, vole. Čili na to se nekoukne, aby, on to tady... Ká,
Kámo, to bude někde tady, že jo? Víš, tady to je fakt jako naoraný. Ale všimli jste si jedné věci. Všichni tam vlastně proběh, člověk s dítětem, pes, kočka, ten cyklista. A všichni jeli vlastně takhle tímhle s tím směrem. A vlastně jeli, že jo, na tu hlavní, takže dává to smysl, kámo. Pojď se no, na tu kameru, ty vole. Se půjde na live streamu, kámo. Dělej nějaký grimasy. Nemusím asi úplně zmiňovat, že jsme s Endym šli hledat Kazmovo auto. Jo, měli jsme několik tipů, objeli jsme asi 2-3 lokace a Endy, ta poslední lokace se vydařila. Ty lidi, to prostě s tou uděláme video, to se posedete, jo, když se kouknete za nás. Wow. To je ta kamera z toho live streamu, takže... Kámo, jsme live, vole, Kazmo! Kámo, to je neskutečný. A tady někde by to mělo být zakopaný, takže my bereme lopatu. Takže tohle je ta kamera. Regulérně napaluje koaxiálním kabelem. Je to ten kabel? No, je to on. A někde musí být ten napojený nějaký bedny, ukaž to. No, tady. No, je to trošku těžší. Takže sledujte nás na Instagramu. Tam je jako menší sneak peek, nebo v podstatě tam to vidíte jako první, jo, co jsme objevili. No, píše mi to tady OMS z Duffy. Dámo, tak to bude ono, že jo? To je jasný, že ono. Tady můžeme vidět, že tady je i Wi-Fi s názvem OMS Wi-Fi, takže to dává všechno smysl, Andy. Yes. Kdybyste vy náhodou zjistili lokalitu, nebo my se třeba s Andym někde prokecli a vy byste na to místo taky jeli, tak to, že tady budete, ještě neznamená, že tu výhru máte, jo. Až 10.10. tady můžete být nastoupený a to auto bude vaše. Ale rovno na to zapomeňte. Já už vím, proč tady máte auto baterii, že jo, až to budeme vyndávat, tak to bude, že jo, vytlučený. Tak, že to tím rovnou, kámo, to. Rovnou. Já vím, udělat nějak vzduchovou lineou prostě. Fíjku, no, to vidět. V tomhle okruhu tady. Jo. Kámo. Už je ten kontejner. Už je ten kontejner, vole. To se mi moc nezdá. Podle mě to ještě přijeli pak těma bagrama, nebo co to jo, stopro, stopro, že tam nějaký jeřáb, tak je možný, že to jednou převálcoval. Kdyby asi pak starosta nadával. Ale tohle co tady mají 100% pro ne, tady ten pozemek, protože tohle je soukromý. Takže to není jako, že šli do lesa a vykopali díru a... No to by se myslím s tím asi moc nevím. Ty vole, my jsme měli vzít ten detektor toho kovu, že jo? Ty kráso, že mě to nenapadlo. Kdybychom vzali detektor kovu, tak to najdeme samozřejmě, kde to je, že jo? Hej! Kámo, máme to auto, vole! Já nevím, víš, my jsme si měli vzít možná fakt nějaký krumpáč nebo něco. Kdybychom měli krumpáč. Tady tak... jsem na něco. Kámo! Ne, ne. Co? No, co si děláš? Myslíš, že to ono? Je to ten kontejner nebo ne? No má to jakoby. Jo, kámo, proč je to, vole? Já jsem tady byl první, vole. Vyzkoušej si to, já pak jedu v tom. To si děláš! To je ten kontejner, jo! Kámo, máme to! Počkat, já jsem to našel. Kámo, vůbec! Ty jsi to možná našel, ale já jsem to vykopal. Tyjo, tohle je fakt neskutečný, že... Jo! Kámo, jsme první, že jo? Protože na tom live streamu to zatím nikdo nevykopal. Lidi, pošlete nám pak screen, jak to vykopáváme na tom liveu. Jej! Andy, pošli tam jednoho fakátora na kameru. Pošli mu tam jednoho fakátora. No tak... Trošku jsem ti to Kazmo teda poškrábal, jo? Já nevím, jestli máš spůjčovně, jestli to musí vracet. To asi ne, on to by to stejně musel pak asi smýt toho Včko, nebo co to je. Jo, ale nějaký to jeho logo, ne? Nebo co to je? No, Baunovský. No, tak má úplně stejný vzor na těch jeho bombardiácích. Jaký clown Fintru? No, jak má ty obrovský nafouklý kaloty žlutý. Víš, že ten clown je Kazma? Kámo! Kámo, už nebudeme dál kopat. Mě lupé rameno, takže než bychom odhalili celý ten kontejner, si tu ujebeš mé ruku. Takže lidi, pojďme spekulovat. Až to si koupíme. My až sem naběhneme to 10.10. až sem mé naběhneme. 9.10. já si sem dám karimatku, spacák a stan a odsaď mě nikdo nedostane. A jakmile odbije půlnoc a bude třeba 00.01. No, myslím, že bychom asi měli jakoby zakrýt a ten stan bych postavil na tom. Jako jo, vůbec. Vůbec jako neskoušet to hledat.
Každopádně, co si za ty peníze pak koupíme? No já jsem chtěl ten držák na kolo, aspoň jakoby nápoje. Takže ne, dostaneš tady to auto, to si asi vem, jak třeba jakoby... No to hodím asi rovnou do Aček. Jako víš co, já jezdím do té těma Dčky, já to prostě neřeším. Já to neřeším. Hej kámo, poslouchej, vůbec nevíš, co se teďkon stalo. Vůbec nevím, kdo seš a proč mi voláš, ale chci tě jenom informovat o tom, že jsme našli ten Kazmův kontejner. Jo? Hej, na to chceš nové video. Kámo, yes, my právě točíme video z celého toho dne, jak jsme to hledali, protože my jsme měli tři, hej pozor, my jsme měli 3-4 typy a my jsme, kámo, našli ten Kazmův kontejner i s tím autem, takže kdybys chtěl, tak já ti pak pošlu nějaký prachy, vole. Jo. Pošli mě číslo účtu do SMSky, já tě tam něco pošlu, až ten milion Kazma mi to převedu, to položil. Jdo, jo, takže tenhle ten očividně žádný prachy nechtěl, Andy. Tak on sedí upřímně, my ty peníze nejspíš stejně, jako když to řeknu, nerozfofrujeme hned. To znamená, že... Stovky si nechám na Vánoce. Jo, něco málo, jakoby nějakou část, ale kdybyste si někdo ode mě potřeboval půjčit nebo cokoliv, něco zaplatit, napište mě normálně na Facebooku do Messengeru, má jakoby, když je to do popisu videa, tak tam je můj Andyho Facebook. Mně nepište. Tak normálně mě já lidi napište, je jedno kdo, ale napište mi, kolik potřebujete půjčit a na co. Jak říkám, kdybyste někdo potřeboval nějaký prachy nebo něco, my to úplně v pohodě rozpůjčujeme, my toho máme stejně dost, že Andy? Když nám to pak vrátíte. A nebude. Kámo, to už nám to v životě nevrátí, to dopadne víš jak s tím Zdeněk Šmrha, ten šmejt, co dluží těch 14 000. Víš jaký? Takový ten hajzl, vole, takový ten jak prostě úplně šihli na palici. Takže neváhejte se mě ozvat do Directu a na splátky asi na Andy. A nebo si to, kalendář tam a nebo si to rovnou nechte celý, já to stejně nechci. Tak jo, hele, co s tím teďkonc? No zahrabeme, označíme si to jakoby přesnej. No jaký kámen na to položíme, jo. Ty souřadnice, který jsme si vypočetli z indicí. Jedna věc lidi, psal mi jeden kluk, že kouká na ten Kazmův flystream a že tam nejsme vidět. Všimli jsme si toho, taky jsme na to koukali. Ač jsme mávali úplný idioti na tu kameru. Tancoval jsem ale... přední. Uvědomte si jednu věc, to, co tam Kazma pouští, je prostě smyčka. Myslíte si fakt, jako, že tam chodí týpek a drbe se na prdeli, aby o tom věděli, aby o tom vědělo prostě dalších 5 lidí a není trošku divný, že lidi chodí jenom jedním směrem a ne zpátky. Takže to prostě. Prostě je to smyčka, to, co on tam pouští. A myslím si, že až toho 9.10.10. opravdu reálně spustí kameru, protože. Tak se vám všem vysně. Jinak by to bylo hrozně jednoduchý najít pole počasí, že jo. Zrovna by na té kameře pršelo, vy se kouknete, kde v Česku prší a to Kazma podle mě měl dost dobře propočítaný. Já si myslím, že dnešek je úspěšný. Já teďkon se rovnou jdu, až přijdu domů na Alzu. Hodím do košíku rané z věcí, televizi. Jen co jsi tam chtěl ještě? Ovladač. Na televizi. Chytrý. Já má furt nemůžu uvěřit tomu, že jsme prostě našli to auto. Chápeš, my jsme tady jediný. Dokážete si představit tu melu, kdybych zveřejnil ty souřadnice? Když jste šní poperou, jen to udělat tak, že když u tohohle z toho videa bude 30 000 lajků, tak zveřejníme souřadnice. No ať se vypočtou sami, indicie mají. My vám dáme zeměpisnou dílku, takže vy už budete muset dát jenom podle té šířky. Tak abych to udělal. Kámo, sem dáme mu tu kameru nebo ne? Jo. Ale on to tady má jak zajištění, vždycky. S dolačkou. Kámo, on to tady má fakt zajištění. To je jabloň? No, já nevím, ale on to tady má fakt nějaký. Oh, no, tam nekoukám. No, co to je? Xiaomi? Třeba jak to je dlouhý svěň. 15 kvláčů spán. To jsi říkal, že je to za kabel ten... koaxiální. Téma také. Jelikož si z nás Kazma neustále dělá srandu, jak jste mohli poznat z jeho nejnovějšího livestreamu z dneška, kdy kontejner šel vykopat malý kido vypadající jako polotovar, tak jsme se rozhodli Kazmovi to trošku okořenit a... Kazmo, pokud chceš naspátek tu kameru, za 200 euro je tvoje. Přátelé, jsme doma a video jsme ještě ani nevydali, jo, protože jsme to točili den předtím. Pouze jsme dali na Instagram fotku, jak jsme našli ten kontejner. Rozjela se hrozná diskuze u livestreamu od Kazmy. Na livestreamu se strhla Mela v komentářích, zda jsme kontejner s autem opravdu našli. I kdyby. To neznamená, že výhra je naše, protože když si přečtete podmínky soutěže, tak Kazma kdykoliv může dotyčného výherce vyřadit ze hry, kdy se mu zachce, pokud se mu nebude líbit. Může také měnit podmínky v průběhu hry, takže šance na výhru pro všechny zapálené hledače je mizivá.
Pravděpodobně to auto v tom kontejneru vůbec není. Možná by nebylo špatný to zkusit zjistit. Pokud u tohohle z toho videa dáte 30 000 lajků, tak vykopeme celý kontejner s bagrem, který si pronajmeme a podíváme se dovnitř. To už by vás mohlo přesvědčit, zda v kontejneru opravdu auto je či nikoliv. Takže je to na vás. A už teď, když jsme dali na Instagram storyčka, jestli nás tam nesledujete v popisu, abyste věděli, že jako první, tak už tam nám psali lidi teďkonc, že buď potřebují půjčit na babičky pohřeb, že chtějí koupit lepší náhrobní kámen. Kuriozní samozřejmě jsou i komentáři u Kazmova livestreamu, kdy lidi psali teda, že nás tam neviděli. Jasný, je to logický, řeknu to ještě jednou. Smyčka, vy. To, co tam běží v tom Kazmově livestreamu, je smyčka. Jo, je to nějaký záznam, který běžel x hodin ještě než ta auto vůbec zakopal. Ale jestli jste si všimli, tak nejdřív tam proběhla kočka, pak pes. Pak tam běhal nějaký týpek s malým kidem, pak tam šel dědek na kole a škrábal se na zadku a všichni šli tím jedním směrem, ale všimněte si jedné věci, už nešli na zpátek, tudíž jim není vidět do tváře a už teď vám můžu prozradit, že ten dotyčnej s tím psem, který tam chodil, je Markus z toho Kazmovýho týmu. Zdraví Markusy, čau. Markus, no. My jsme na té kamery ani být nemohli, ale zajímavý je, že my jsme na tom místě, jak jsme vykopali ten kontejner, tak tam nějaká kamera byla, která měla externí napájení a nejspíš, já nevím, jestli to nahrávalo reálně nebo něco, nevím. No byla to Varta, Silver. Jako jestli třeba chtěli tu kameru zprovoznit až den před tou výhrou, aby opravdu bylo vidět, kdo tam bude první. Těžko říct, můžete už jenom spekulovat dolů v komentářích a jak říkám, pokud někdo potřebuje půjčit nějaký prachy, ozvěte se na Facebooku a já si asi to rozpůjčím, no. Hlavně, že nejčí vtip, že někdy lidé na Instagramu psali, že nám to vůbec nevěří, že barva kontejneru je jiná a tak, přitom barva kontejneru jakoby... Kazma nemá černý kontejner, teďkonc fotku pro ty barvoslepí. Za nás je to všechno, díky, že jste to sledovali a my se vidíme u příštího videa, což už bude právě pro zkoumávačka, bude to nabombený, bude to... Budeme asi říkat, bude to s Ondrou Vlčkem na medy. Bude nabombený lidi, takže sledujte to. Za týden vyrážíme s klukama do Itálie na ty největší průzkumy a je, řekl bych, možná taky jedný z nejstrašidelnějších, na kterých jsme kdy byli. Jo? To, co jste viděli z té Itálie, teďkon z měsíc zpátky, je nic. To je úplný nic. To, co uvidíte, to bude úplně jako, to bude vlevel ještě dál. Jo? Ač teda jako do toho nejdu úplně dobrovolně, ale OK. Vy se mějte hezky v další videa a zatím čau! Hey ty, jestli u nás ještě nemáš den.